Yo, feel the flow, ¿qué pasa Paradox? ¿Qué pasa Paradox? Gente adelante, you know it never stops. Yo, feel the flow, ¿qué pasa Paradox? Gente adelante, you know it never stops. Lips up flow, yo, now it's time to rock. Get high to the rhythm, we never stop. Insane in the brain to another dimension. Put your hands in the air, hey, close attention. Back on the mic, yo, check the flow. Jump to the rhythm, jump, drop the tempo. Drop the groove now, drop the cards. Rewind the tape, so like Paradox. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa Paradox? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa Paradox? So like Paradox. ¿Qué pasa Paradox? ¿Qué pasa Paradox? Když psat své jméno na papír a vyfotit to, kdyby nedokázal, abych se zakopil prostě něco na papír a napsat tam své jméno a prostě vyfotit to. Myslíš to, jestli mohu by někdo přepadit do budoucna, nevím, čekám, jestli to stává, a ten den, co se uspala, no tak co vidíte, jasně, vyšla jsem a objevila jsem se. Potom mi zavolali, ano,
vážně to bylo hnusné. Střelám se s někdy ze spolu na straně. No, jestli se mi počítat Kdyby byl tvůj život filmem, jak by si svůj pojmenoval? Můj by se jmenoval Krásný svět nebeží. Tady vítám já Antonka a Dajma. Kdybych mohla ve světě změnit jednu věc, nebo ve světě změnit citání a lepší šéfový. Co to prvé předaločky. A ještě postavím 3. Jaký zvyk je nejvíc obtěžuje? Já vůbec nevím. Asi to moc. Ale to zase musím díky no. Ale pár máte. Už máš aplikaci Ask.film pro iPod a neuvažuj. Trávíš volný čas sama nebo mezi lidmi? No jak kdy, někdy mám dobrou náladu, tak jako mezi lidmi, ale zase někdy, když mám dobrou náladu, tak bych jsem byla nejradši sama. A poslední, co by si dělala, kdyby si setkala s mimoženštěnem? Začala bych úplně, bylo by se úplně mimo takové. Nebo by se začala, ječe, to je jasný, a to je složité. Ale to vám ještě 8. úcty. Takže tohle by byly otázky, rovná se pravda, nebo lež, ale je to pravda prostě. A doufám, že vy si budete dávat like, odběr a komentáře další blablabla. A doufám, když to bude mít hodně lajků a zhlídnutí, tak to budu točit dál určitě, ale takhle se volí. Ano, a ještě kolik je? Mně je popravdě 12, 6. května mi bude 13. Mám zelenou, mám ráda zelenou barvu a modrou. Takže to bylo všechno, co jsem mohla vydat. Doufám, že se vám to líbilo a teda stát. Čauky, čauky, čauky. Čauky, čauky, čauky. Čauky, čauky, čauky.